Takových nemám tam, to je v komplexe. Je to zaplý? Áno, je to komplex. Tak to sú tam. Vlastne mám. Ale to je.
Když nezaberu, pak večer ležím a doufám, že se nechutí. Dva, půl, jo.
Thank you.
Thank you.
individuální produkce vidí studia, Praze Dodo a Příbramy. www.antokodu.cz Na rychlý čas pro stěhování, à manger. Bon, ça va, on va mettre un peu de Thank you.